Pojď sem. Takže Tohle operace. Tohle je náš chrápací systém. Alias bačaře, že? A nejenom dřevo, myslím, že to bere i kufr. A před nějakou hodinou nám říkal, že půjdeme celý barák a to jsme jenom sledovali fotky. Slyšel šoupání fotek na telefon. Ano, tak ty skoro, že tam jsou v tom. Poslouchejte, jak tady to řeš. Ano, dívejte na ně. Dej to k nosu. Dobře, ty to podrží, já mě to moc dobře. Ale ty se lehni, jo. Dobře. Jaký to projev? Já z toho nemůžu. Hej, na, teď je to tvoje. Co budeš dělat? Já jsem si usl.